Days Before Christmas je hra na Mega Drive. Jediný, co je jistý, je, že to bude něco o Vánocích. Předpokládám plošinovku teda. A hele, tohle už jsem někde viděl. Skoro bych řekl, že už jsem to hrál tady s tím. A tak tohle už jsem neviděl. Tak to bylo jenom podobný. S takovým tím ďáblíkem, jak jsem hrál minule. Santa Claus. To budu hrát s ním, jo. Dáme si tady nějaký volby. Zvuky, muzika, obtížnost médium, těžká, lehká. Necháme médium. Anti-time. Cože? Nevím. Heslo neznám. Testy, ovládání, magie, skákání, magie. Takže dvě tlačítka. Tak se dostanu zpátky startem. Tak jde to pro dva, takže já to dám pro jednoho. To zase nestihnu přečíst, jo? Já ani nebudu začínat. Proč? To stejně zmizí za chvíli. A dobře, takže jenom dny před Vánoci Santa usnul. Jak jenom dny? Co to je? Ty Američani vůbec neumějí psát. Santa usnul v jeho domě. A zlý plot, jo. Zlý plot. Přišel zlej plot a něco mu tam začal vařit na pánvičce. To je opravdu příběh, která tohleto, a já to překládám naprosto správně. Pak tam byla nějaká zima a zlej sněhulák vyděsil všechny elfy pryč. Jo, to jsou ty elfy a nějaký ty chodí se Santou, jo, nebo co. Nějaký takovýhle voloviny. A potom nějaký časostoper ukradnul plány ze Santového domu toho dne. A ono to opravdu zmizelo, když už to tam půl hodiny je. Tak pak to zmizí po půl hodině. Tak jdu dál. Jdem na hru. Ježiš, to tam toho bylo. Tak, co tam tady máme? Nějaký kalendář adventní? Nemůžu si nic vybrat, takže začínám tady. Tak. To jsem někde viděl. Nehrál jsem to náhodou. A nebo jsem koukal na někoho, kdo to hraje. Se můžu plazit. Skákat. Házit kouzla. No, uvidíme. Já si myslím, že jsem to... Nevím, jestli jsem to hrál. Ale je mi to nějaký povědomí strašně. Počkat, tady dolů nemůžu. Když se takhle proplazil, ne. Co je tohle? Na to určitě jde vylíst. No jo. Tohle je nějaký pavouk, nebo? Co to je? Počkej, já tady zkoumám pavouka. Dej to sem. To je asi nějaká ozdoba, no. Tamhle dole vypadá, že je život. Jak to, že neumíráš? Co to má znamenat? No, jsi hodnej. Jsi vylez z balíku. Ty jsi hodnej. No, divný. Dobře, tak tady to už nikam nevede. Ale já bych chtěl tamhle ten život. Tam se tudy nedostanu prostě. No. Tak tam budu muset nějak speciálně. Uvidíme. Takže jediná cesta vede asi sem. Nahoru nebo dolů? Zvonek. To je asi checkpoint. Tady spadnu dolů a... Počká, se podívám ještě nahoru radši. Když já to takhle rozbalím na dálku, tak z toho něco vyleze. Tohle už jde sebrat. Zajímavý. Jo, takže to nikam nevede. Tam něco bylo, já jsem to moc dobře viděl. Kafe. Ježišmarja. Já jsem ďábel. A teď můžu mlátit pytlem. To je nějaký cihlotvor. Je.
No, tam asi teď ještě nemůžu. Musím něco províst. Takže tady mám svoje křeslo. Aha. To můžu skákat. Aha, už mi to došlo. Už jsem zase hodnej. Tady je ten život. Teďka si ho teda vemu. Jestli je to teda život. Mám 4. Mám 5. Dobrý. Je to život. A když si to takhle vemu odsaď, já si to nevemu, aha, já to musím opravdu rozstřelit. Čepice, nevím k čemu, tamhle nahoře mám čepice, to je asi životnost. Tady můžu do dveří, jsou takový podezřelý. Vypadá, že ne. Bomba. To mě ožehlo. Jak to, že tenhle ten páprda mě zabije a když vyleze z balíku, tak mě nezabije? Čepice, dobře, doplnil jsem. No, a když z nich vypadnou balíky, tak ty nejdou rozstřelit. Hvězdu jsem sebral. Komplet, jo. Já myslel, že půjdu muset jít do té továrny na cihly. No. No zase si nemůžu vybírat. Já už nemůžu hrát ten level znova, takže tohle je jenom taková mapa. Zatím to vypadá celkem v pohodě. Tučňák. Ale začíná mít v oblibě tučňáky. Od minulý hry. Z Ariel, co jsem hrál. Byl nejlepší tučňák na světě. Co to? Co to? Jsi zlej? Seš? Vyleze z dárku je zlej? Bomba, to je taky zlá. Tučňák? Proč je zlej sakra tučňák? Mě má pomáhat. Tenhle vyleze? Nějaký skřítek, nevím co to je. Nic to nedělá a hlavně mě to nic nedělá. Je! Komplít jo. A myslel, že jsem umřel? Jsem spadl do nějaký jeskyně. Jestli tady náhodou nebude víc východů. A když půjdu někam jinam, i když tam se někam jinam moc nedalo, takže pak vlezu jinam. Tohle vypadá trošku jako, že by mě tady měl čekat nějaký důlní vozík. To je moje smrt vždycky, v každý hře. Jízda na důlním vozíku. Já nevidím. Jo, je to vymakaný. Stačí se takhle vohnout dolů. A on se posune v obráz. Někdo myslel. No, abych se tam trošku podíval. Co je tohle? Nevím, co to je. Aha, mám ohnivý kouzlo. Můžu tavit. Utavím i tebe? Ne, ty budeš asi hodnej, jo? Jo. To je koňská síla do spřežení. Nebo sobí síla, nebo co to je? Aha, takže tady se podíváme, jak dlouho budu mít ten oheň. Tučňák. Chudák, musel jsem ho zabít, nešlo to jinak. A tohle je asi ten zabedněnej. To už víc si nemůžu vzít, nemůžu. A tohle mi bude padat pod nohama, to už je mi úplně jasný, jsou tam ty bodáky. No jo. Já se radši podívám. Tohle rozbiju z dálky. Jo, to dobrý. Teď to musím rozstavit. Nedá se potom třeba ještě šplhat. To mělo takový dvě funkce, nedá. Tak seberu další sobí sílu. Už mám motor o síle 2, ne HP, ale 2 SP. Sobí power. Já jsem se nepodíval pod sebe, co mě tam čeká. A tady je to bezpečný. Tučník! A další. Kafe. A hele, jsem zase tenhle ten majzák. A mně přijde to střílení teda lepší. To je na dálku, tohle musím být blízko. Aha, ne, to se nebere. Já to nemůžu rozdělat teďka. Já když se schovám, tak se schovám úplně do pytle. No to je dobrý teda. No. Co je pod tím? Pod tím není nic. A hele, už si to vemu. A bomba. Stejně nechci, sem jdu. Ježiš.
takhle. Zvonek, to bude checkpoint. Zase budu tamhle přes ty bodáky muset chodit. Sakra, to nikam nevede. Ještě, že je tady mezírka. Takže teďka musím sem. No, to je dobrá cesta teda tohleto. Tady bude doufám něco hodního. No, hodního jo, ale nic to nedělá. Tučňáci zlí, plivací. Já je zabít nechtěl. Ježiši, to bylo těsný. Ale musel jsem. Co tady? Máme číhá tučňák, tam nedostřelím ani tímhle ohněm. To přeskočím, jo, tohleto. Úplně v pohodě. No, tady jsem se zase nepodíval, ale asi by mi to nevyšlo, protože je to moc nízko. Žiju. Zatím to vypadá tak jako celkově hratelně. Že to není ultra těžký. I když jsou tady všude smrtelné nástrahy. Čekal jsem, že z toho vyleze něco zlýho. Sakra, teďka vůbec nevidím. Jo, je tam nějaký ostrov. Všechno zabiju, ale asi tady bude za chvíli nějaký boss. Ježiši Maria, já jsem to sice viděl, ale už jsem nestihl zabrzdit. Tušil jsem, že se bude něco dít. To se opravdu dělo. A teďka tam ale opravdu nic nevidím. Musím skákat do neznáma. To začíná být trošku horší. Ale když je tady jedna cesta, tak to ještě jde. Možná jsem mohl zkusit to přeskočit, tuhle hvězdu, a jít dál, jestli to někam vede. Level complete. Takže, co je tohle? Nějaká záclona, nebo co? Jdu do záclony. Modrá magie. Vrtulníky. Půjdu horem dolů, můžu spadnout vždycky. Radši zabiju. Vypadá to sice jako bonus, ale není. Tak. Aha. Dobře, takže to nikam nevede. Tady mám padat, já už nevím kde. Můžu klidně tady. Bez zabiju. Tam asi nepůjdu, tady je nějaký dáreček, ten si seberu. Já ho možná osvobozuju. Třeba je to ten elf. Co to je? Mě to nasaje. Mě to zabalilo. No, dobrý, už jsem se vybalil. Taky zabiju se mi spad dárek, ale tam nepůjdu. Zase. Balíčka, počkat! Já jsem to chtěl přeskočit. Počkej, vybalte mě. Jde to přeskočit? Jde? Aha. Nemusím balit. Odláky. Všechno. Zabiju, než se to vylíhne. No, teď se mi to nepovedlo. Checkpoint, teda já si to myslím. A hele, to je ten koberec. Ta záclona. Dál to nejede. Jo, ono to nejde zabít, když je to ještě malý ječko. Se to vylíhnout a potom to teprve trefím. Ale další taxík. Tam se dalo jít určitě dolů a najít tam životy. To byla taková zajímavá skrýž. Počkat, jak to, že to jede dál? Jenom sem. Dobře. Tak, vrtulník zničen. Zase checkpoint. To je nějaký dlouhý level docela. No tady už to nepoznávám tu hru, ale ten začátek mi byl nějaký povědomý. Možná když jsem tu hru přidával na Rotax máme, tak... Že bych si to z toho zapamatoval, to je možný, no. No,
Tak tenhle ten... To nezabilo. No tak to jsem mohl na začátku nastoupit na koberec a dolítnout až do cíle. To je podobný jako Pán prstenů, jo. Tam taky celou dobu se pachtějí přes všechny nástrahy a na poslední konec nastoupí na nějaký ptáky a ty je tam dovezou, jo. Tam mohli dovíst rovnou. No tohle je nějaký chudý. Za prvý jdu jenom rovně, teď už ne. Za druhý je tady asi tak dvě barvy v celém prostředí. Sněhulák, hele. Vždycky natahuje, asi po mně chce hodit kouly nebo co, ale ještě to nestih. Ne, tady bude něco skákat. Ryba. Jsem jí sejmul. Jo, on hází svoji hlavu. Aha. A tady kloužu z toho kopce. Jak ho mám takhle blbě zabít, když on je na kopci? Život! Nové, 6 životů. Předpokládám, že tady v té hře, když jsem ještě neumřel, dostal jsem se do pár levelů. Takže za chvíli se stane oblíbená věc, že tady bude nezabitelný boss, kde skončím se všema životama. A nebo nějaký takový level. No, jasně, zabij mě, když nemůžu nikam uhnout. Já mám jenom 3 čepice už. Mega sněhulák. Ale, už se mu to nelíbí. Čekat. Já ho asi nezabiju, já ho asi musím takhle zblbnout a pak ho projít. Ne, tak to asi ne, mě to odkoplo. Takže v tom případě nevím, co mám dělat. Au. Takže do něj mám prostě takhle házet. A on potom zebne. Dá, že ne? A jo? Hebnu. Aha. No, tak to by měli říct rovnou. Kdyby tam měl nějakou životnost. Tak to bylo těsný. Já jsem se lek, že tam bude bomba nebo něco. Ale, to zkusím přeskočit zase. On to ani nemusí sebrat, stačí dojít do konce. Takže level complete. Teď jsem, co to je, nějaký vesmír, ne? Jo, už mám 2 sobí síly a jedu. Ježíš, ono to je něco jinýho. A házím dárky. Hehe. A proti mě jsou vrtulníky. Mám všechny vyházet, jo. 48 dárků. Ale musím mířit. Prostě musím vyházet 40 dárků asi. Kamkoliv. Jau, mě zabíjí, aha. Tady mě asi zabíjí všechno, i když nabourám do baráku, tak to radši dělat nebudu. Jau. V zimě jezdí balónem, no to je. Co to? Já jsem ho zabil asi. No jo, jsem zabil vrtulníka. No tak do budovy nenabourám. Tak už jenom 3, 2, 1 a mám to. Takže to nebyl cíl. To jsem měl prostě nějakou zbraň takovou divnou, kterou házím za sebe asi. A teď mám jenom někam dojet. Heslo jsem dostal. G8VTK3A. Co je zase to nějaký potápěč, ne? Se šnorchlem. Sakra, je to fakt něco s vodou asi. Mám ještě ten plamenomet, nemám. Kam mám tohohle toho. Ale chudák myš to schytala, pavouk taky. A chodící myš se šnorchlem. Já jsem to viděl, ještě jsem si to pořádně nestihl prohlítaní.
Tohle zase nevyndám. Kam to sakra vede? Asi dolů. No jo, ale je tam zlá voda. Asi vemu tohleto. Jo. Tak to je mi na nic, když mi nikdo neubral. Zlá voda, to musím trošku skočit. Ta voda je teda divná. Za prvý nemá vlnky a za druhý je divná. Tohle mě tady doufám nezabije. Tohle asi nebude ten elf, ne? Ty bývaly, myslím, že zelený, nebo... A nejsem teda znalec Santy. A ježiš. Zajížděcí plošiny. Ježiš, ona se stoupá ta voda, stoupá voda. Já to věděl, že se tady něco takového stane. Ježiš. Myš. No jasně, vyleze něco z balíku. Kam teď dál, furt, furt doprava. No tohle asi ne, já jsem myslel, že se to zasune, tohle se zasune, tohle popojede. Co to, tohle nevím, co, tak radši pryč. No, život. Au, ono mi to ujelo pod nohama. No. A zase od začátku, já jsem umřel poprvé. Ne, od začátku ne, od checkpointu. No, tak tady začíná, sakra, ono stoupá, už teď. Ježiš. Dobrý, no, tak to je přesně ono, jak jsem o tom mluvil. Takže tady začíná konec hry, no. No, takže... Na čas. Nechci. Já jsem skočil nějak moc brzo. Nevím, kam to vede. Do prčic. Strašný. Jehe. No tak. Hodinu čeká, což je teda dobře, ale já pak nevím, jestli ono to vůbec zajíždí nebo ne. Na život. To čekat tohle. Jo, ono to odjede. Tohle bude mizet. Nebude. Tohle bude mizet. Nebude, ujede mi to před nohama, jasně. Taková pohodička to byla. Jel jo. Musím rychle, než to začne odjíždět. Nebo bych tady čekal hodinu. Tady je ta elektrická myš, nebo co to bylo? To tam všechno nechám. No, myši jsou na to vybavený. Skočíme rovnou na ten druhej. Mají šnorchl a já nic. Tohle jsem asi neměl dělat. Se zasouvá, ale já jsem to přeskočil. Já tady si zase vemu život. Počkat, tohle pojede. Teď ještě ta plošinka je tak jako ne dopředu, ale ještě takhle šikmo. Abych opravdu nevěděl, kam přesně skočit. Aby to bylo jako 3D, teď už to zase nestihnu do prčic. To se možná mohl přeskočit úplně celý a nemusím tady skákat na tu plošinu a zabíjet se o ní. Ale zase, když pokaždý se dostanu k tomu životu, tak tady budu mít nekonečno pokusu. Musím to přeskočit úplně takhle celý, no tak nevím, proč tam je. Jenom aby mě to zabíjelo. Tak. Nebudu to sbírat. Dobrý. Tohle nevím, jestli bylo chytrý dělat. Tak zasouvá se tam ta nebo ne? Vypadá, že ne. Jo, ona jezdí dolů nahoru. Tadle bude chtít ujet. Tak jsem dál. Ale konec. Konečně konec. Ještě jsou ty levely tak krátký. Tak tohle bylo strašný. To je nějaký plišák. To je nějaká žížala. Továrna na jídlo, jo.
A tyhle ty pásy jsou udělány pěkně. Co to? V továrně na jídlo lítají srdce. Zajmou jsem žalu. No, jasně, že tam byla bomba. Tam vlevo možná něco bylo, tak se tam podívám. Nebylo, to jenom tak vypadalo. Tady dole bylo srdce, jsem to viděl. Aha, tak to jsem viděl blbě. To nebylo chytrý věřit tomu. Tak sjedu tam. Zabiju myš. Tak bude taky něco zlýho. Jasně, že bomba. Ty jsi hodnej, počkám na srdce, nebudu skákat do neznáma. Ale něco tam bylo. Jo, něco tam bylo, ale nebylo to srdce. A jsem se předělal na ďábla. Ježiši Maria, cihlotvor. No to je dobrý teda. Co já tady? No tak to je těsný teda tam doskočit. Nevím kam skáču. A tady už jsou dvě srdce. Já to věděl dopředu. Ježíš, já jsem se zrovna přeměnil a v tu chvíli mi to přestalo skákat. V tu chvíli té přeměny. Uf. Ale. Jsou pásy i šikmo. A už se nějaká sejmu. Trošku mu to tady vyrabuju. Vypadá na další přeskoky. Tak kde je? Takhle. Musím tam skočit, on mě klepne. Nestih to. Kde je? Už by mohl být konec tady toho levelu. Tohle bylo odvážný trošku. Jsem si to pořádně nenačasoval. Ty pásy jsou super, jak to jezdí takhle do kopce. Je to animovaný pěkně. Já jsem tě viděl, pojď sem. Ale já bych tam mohl jít, ale já tam nejdu. Já půjdu tady bezpečně, tady nemůžu nikam propadnout. A je to spravedlivý, že i ty nepřátelé chodí proti tomu pásu pomalejš. A ne stejnou rychlostí. Teď mi to nepomohlo. To je zajímavá továrna, tohleto. Tohle nebylo chytrý, to jsem měl nejdřív zabít. Tamhle srdce. Tak se potřeba rozeběhnout, tak. Jestli tohle tady něco vyrábí, nějaký jídlo, tady ty lítací srdce, tak teda nevím, na jakým principu. Hele, konec. Tohle si ještě vemu, životnost. Tak. Level complete. Zatím teda, kromě velkého divného sněhuláka, tady žádný boss nebyl. To ani nevím, jestli to byl boss. Co to je? Zase něco pod vodou to bude, ne? To je nějaká bublina. Kouzelná jeskyně. To vypadá úplně stejně jako ten level, který už jsem hrál, akorát, že je to obarvený na červeno. Předtím to bylo modrý. Tank. Zajímavý nepřítel. Yeah. On je naváděcí, že jo? No, buď je naváděcí nebo blbej. Bomba. Co je zase tohle? Jaký spící šutr? Jdu pryč. Tady máme kafe a ho... Asi nechci, jsem chtěl říct. A on ho sebral hlavou. Ne!
Já mám teď to blbý mlácení. Já jdu pryč a je tady nechám. Ať si tam blbnou. To je spící šuter. Tebe majznu. Tak, konečně už jsem zase ve svým. To nevím, jak se tomu mám vyhnout. A je. To bude problém. Spáchal sebevraždu. Tam je asi velká plošina, že tak dlouho trvalo, než se vrátil. Ne, šuter, já ho vidím. On je tak nenápadný. On nečekal takovou taktiku ode mě. Jsem nečekal, že se zase tak rychle zbudí. Co je? Co to bylo? Co to bylo? Něco mě tady nakoplo. Aha. Že tohleto, tenhle ten hrbol, to je nějaká nakopávací noha. Zajímavý. Nechci, to je to moc blízko. Jo. No, checkpoint to potřebuju, protože mám poslední životnost a nevypadá to se mnou úplně nejlíp. Daj mi bombu. Místo životnosti. A je, tady nevím jak na něj, no. A ještě mě to nakoplo. Skoč tady do díry, to bude nejlepší. Tady je noha. No, já žiju. Tohle si teda vemu, když je to na kraji. Už nemám žádnou životnost. No, jsem čekal nějakou zradu. Prčic. Zbuď se a skoč dolů. Tak. Dobrý. Životnost. Žiju. Co bude tady? Šáša. Když takový mamlas jenom díky tomu, že byl tady na tom malém stupínku, tak mě zranil. No a tenhle taky, protože tam běhá na 2 metrech. No. Tenhle ten tam běhá na hodně metrech, ten je v pohodě. No, až tady na toho nakopávače s touhle kamenou šutrovitou hlavou. Ježíš, nech mě v tam furt. Jeho to určitě nenakopne. Už jsem se kryl. Nebudu to. Tak dobře, jak si to vemu. To jsem přesně čekal, že jsem u něj, nic se mi neděje, ale jak se probudí, tak mě to hned sejme, aniž by se něco stalo vůbec. Aniž bych se pohnul. No, tenhle zase tenhle ten blb. A on i chodí, to jsem nevěděl. Nevím, jak tohle mám dát. Rychle pryč. Tak by mohl být exit. No, tak se mi to líbí. Je, tam ještě noha. Tak, teď nějaký potrubí. Továrna na ocel. Tak tady nebudou lítat srdce, ale bude tady něco podobného, že jo? Budou tady přeskakování. Naštvaný auto. Naštvaný tank. Je, on nejde zabít, nebo co? Byl nějaký tvrdší. Tady si vemu životnost, tady se proměním. Já se nechci měnit. Sakra. No, tak jsem se proměnil. Naštvaný tank. Vystřel si, ať na tebe můžu. Ale tě nalákám. Ne. Ne. No tak. Sám nebude střílet, ale když až uvidí, že chci jít k němu,
nevím. A něco mě stejně kuchlo. Ne, nekuchlo, to jsem blikal, jak jsem se měnil zpátky do téhle normální formy. Jak to vypadá tady pode mnou? No, bezpečně celkem. To se mi nelíbí. Tam nepůjdu do té držky. Aha, ona mě i vykopne. Checkpoint, tohle to nechci, to kafe. Chci být furt sám sebou. Jak to, že někdy do toho tanku stačí dát jedna rána a někdy dvě? Co tady lítá nějaký... Nějaký letadlo, no, takhle jsem trapně nechat zabíjet. Mě taky vykopne tohle, nebo mě to zabalí, nebo co to udělá. Nic. No prostě projedu. Jsem čekal něco. Ono nic. Někdo chodí, já to moc dobře vidím. Je to spašený letadlo, tohleto. To není moc nebezpečný. Nejhorší je ten tank asi. Jo, aha. Je to auto si tady skáče klidně i přes ty jezdící pásy. Životnost, to se mi hodí. A je. Zase srdce. Nedají pokoj ani v té druhé továrně. To bylo taky těsný. Tohle radši... Hele, on z toho vyjel. Jo, on asi prošel tudy. Z druhého pásu. To jsem přesně čekal, že tam bude bomba. Protože jsem to čekal, jak jsem byl připravený. Pojď. Do prčic, to mi nevyšlo. Já se tady nemůžu podívat, jak to tam... Jo, srdce je tam. No, tady už někde bude exit, to je jasný. Aha, můžu spodem i horem. Tady budou určitě nějaký bonusy. Život. A nepřítel. Tady bude exit určitě, no jo. No, celkem to šlo, tohleto. Co to je budík? Aspoň to tak vypadá teda. Budík nebo vrtulník, jedno z toho. Takový podobný věci, no. Timekeeper, to je ten časodržič. No, to je dobrý překlad. Určitě bude ono. Vypadá jako první level. Tohle vypadá jako skatepark nějaký. Hej, časodržič. Au. Ty budeš boss. Jo, takže on je... Budík je skejťák. A vypadá, že jsi jednoduchý. Začátečník, že jo? Zase budeš házet. Tam to dojede až. Prostředka, pak to zmizí. Tak takhle ne, já potřebuji, aby tady skejtoval. Asi nejde trefit takhle. Musíš si párkrát tady zaházet, nebo kdy půjdeš skejtit? Až když půjdu k němu asi. Pojeď. No prčic, takhle blbě skočit, to můžu jenom já. A už je tam zase, takže já půjdu rovnou k němu. A chcípne. Ha! Dárečky, paráda. Level complete. Dárek. Nad Ruskem, jo. Předtím jsem házel dárky tomu Anglii a teďka budu házet do Ruska. 80 dárků, ježišmarja.
A nestačí držet, já musím házet. To je nějaký sputník, ne? Co tady lítá? Musím opravdu mačkat. Co když to hodím na něj? Tak se mi to nepovede, že tímhle něco trefit. Ale měl by se trefovat třeba do komínu? Ne, ty prostě hážu jenom tak, jen tak. A hele, já jsem uspal Jo, musím, podívejme. Aha. No to sice vypadá jako, že to nic neudělá. Ale ucpe to ten komín aspoň. Ale do těch komínů, kde se netopí, tak tam to hodit nemůžu. Tak. Dejte mi nějaký komíny, když už vím, co mám dělat. Dělá to zvuk, ale nevím, co z toho. Asi bonus. Tak dostal jsem další heslo. A co je tohle? To je nějaká tlapa Yetiho. Ježišmarja. To nebyla tlapa Yetiho, ale ledního medvěda. Tučňák. Chodím nějak moc rychle. No, tady běhá. Neboli skáče. Nepřátelská ryba. Ale tam vůbec nemůžu spadnout. Kdybych tam spadl, tak to bude asi smrt. Já si myslel, že tady něco přijede. Kra. Jedu na kře. Tučňák mě tady uvítal, no. Tupec jeden. On se tam valí. Já chci za ledním medvědem. Radši to takhle budu střílet na zdach hřbůh dopředu. Když tak sejmul něco, co se na mě přiřítí, abych mohl jít rychle. Ono, teďka to bude horší. Co když tam jenom takhle přejdu? Taky to jde. No a tady tučního. Fuj, to bylo těsný, tady přijde ještě jeden, já to moc dobře vím. Tak. A možná ještě další. Co je tady? Ozubená kostka. Spáchala sebevraždu do moře. Checkpoint. Nebude krá. A hlavně je tady ryba. Tak tady asi krá nebude. To tam asi musím skočit. Bude tady, sakra. Vůbec nebylo vidět, kam skáču. Radši to tady trošku pročistím, kdyby tady chtěla skákat další ryba. A tady bude lední medvěd. Tady někdo spí. Medvěde, vylez, vstávej, sakra. To nejde. A ježiš, obláček, tak dolů se radši dívat nebudu. Počkat, ale mohli se tam podívat takhle. Takhle. Jo, tam vypadá, že tam nic není. Čáša zhebnul. Tohle to budu muset nějak poproskákat. A ježíš, jsem nad vodou, takže uklouzne mi noha a je po mně. Tak to je dlouhý přeskakování. Sakra, jsem v nějakém nekonečném levelu. Co to pro boha je? Tady už jim došly nápady. Ozubená kostka to tentokrát schytala. Ne. Uf. Dobrý. Konec. No, hodně dlouhý přeskakování teda. Ono to není těžký, ale člověk nemá klid. Nemůže chvíli zastavit nic. Co je tohle za Kweberta zase? Snudlý u nosu. A já jsem chtěl vidět toho medvěda a on tam jenom chrápal v jeskyni. Ocelový výtahy. To vypadá jako to. Ta továrna na ocel. Úplně stejně. Jenom to jinak nazvali. Tady jsou díry. Je to nějak, jsem si nějak odvyk. Kafe nechci. Dobře, nechci. Ráda. Nevím teda, k čemu je úplně dobrý. Spíš je to podle mě horší. Tímhle můžu střílet na dálku a tam můžu mlátit akorát pytlem. A ještě nemůžu rozbíjet dárky.
Mě zajímalo, jak tady ty zaměstnanci pracují tady na tom. Přijdou do práce, do továrny. Ne. A co tady dělají? Životnost, hurá. To vypadá na díru. A sem asi budu muset. Tam sjedu. Nebo... Co je? No tam nemůžu? Jo, nahoru, aha. A můžu ještě vejš? Nemůžu. A teď mi to všechno obrátili a chodím na druhou stranu, na to nejsem zvyklý. Ježiš, co je zase tohle? Nová specialita hry, lezení po drátech. Všechno zabít. Přeskočit díru, všechno zabít. Šášu. Boli Joker. Tamhle nahoře se točejí na pozadí nějaký ozubený kola, to bych si chtěl prohlídnout. Že vypadají hezky, a to bych musel trošku vejš. Tam byl checkpoint. Počkejte. Jo, tohle jsou ty výtahy, aha. Proto se to tak jmenuje. Takhle projdu. Tak mám tady checkpoint, akorát, že... To začne být trošku bludiště. Ne, já tam prostě nevylezu. Jak ono je to pseudo 3D, ty plošinky, tak se na to hrozně... Tady nic není. Blbě trefuje. Tady vyjedu, nemám tady žádnou obranu, hned jim vyjedu pod pařáty. Ty ozubený kola vzadu jsou super. Vypadá pěkně. To je nejhezčí část celé hry. Ozubený kola v pozadí. Tak se ještě podívám tady vejš. Ale tady asi už nic nebude. Takže poslední jediná možnost je jít sem. Já se musím chytit. Já myslel, že se tam mám chytit za ten řetěz. No, naštěstí jsem propadl jenom kousek. Takže já to mám přeskočit. Aha. Šáša. No ale ono to nikam nevede. Nemám náhodou propadnout někam. Hele. Aha. To je ten Kvebert. Tak proč mě to tam nechytlo poprvý? Ne, kafe nechci. Do prčic. Tady musím. Radši skočím na tohle. Dobrý. Tady to bylo bezpečný. Tady nic není. Kdyby mě to chtělo zabíjet. Projdu si to rovně. Nejdřív. Tady nic není. Takže teď buď nahoru nebo dolů. Já zkusím nahoru. Aha, jde to. Tak se ještě zkusím podívat dolů. Tam to nepůjde. Ne. To je zase takový bludiště, to není, no. Podívám se nejdřív doleva, protože tady exit určitě nebude. Tady nebude úplně vůbec nic. Tady taky ne. Tak to jsem nečekal. Teda. Tak musím jít ještě vejš. Se doleva. Tady je dáreček, ve kterým bude bomba. Ne, nepřítel v něm bude. A tady bude exit. Ne, tady bude checkpoint. A Kvebert. Ježiš, já se neumím chytat na ten jeho zobák. A potřebuji se vůbec tady chytat? Asi nepotřebuji, ne? Tady stačí spadnout. Ale, já jsem se chytil. Aha, tady jsou bodáky. Dobrý. Tady se musím chytit normálně. Tak, aha, dobrý. A ježíš, zase tenhle hák. Ne, na ten neumím. Tak tady je to bezpečně, jak je to v pohodě. No tak jak se na něj mám chytit? Dávám nahoru, to ne. Dávám dolů. To ani neskočím.
taky ne, tak ještě jako se chytit. Moment, já když vyskočím, tak takhle normálně skáču. A když vyskočím a ještě skočím, tak on udělá takovouhle držku. Ale k ničemu to není. Já se tam musím schytit asi odsaď. Jo, prostě spadnu ze zhora rovně na ten hák, zřejmě. Ale musím z větší výšky. Exit. Level complete. Tak, co pak bude teď? Žížala. Už tady někde bylo, ne? Nějaká žížala tamhle nahoře. Není to ono? Nebyl jsem tady nahoru už. No nebyl. Zabalování dárků. To je asi zase nějaká část té továrny, kde se zabalují dárky. Ale to nevypadá jako továrna tohleto, když je to tady dřevěný. To je super. Dvě nejhezčí věci na celý hře je šikmej pás, jako pojezdovej, a vozubený kola v pozadí. Tady mě to zase zabalí, já to vím. No jo. Ale tohle si chci vzít, když to tamhle tak schovali. Tam bude něco dobrýho. Třeba život. Jo, takže jenom životnost, kterou mi hned ubrali. Jau. Tady už mě nechtějí zabalit. Další životnost. Něco tam chodilo, už je to tuhý. Tady ta placatá plošinka se mi moc nelíbí. Že by to bylo úplně stabilní, se tomu věřit nechci. Odkud se tam vzal? Všechno tady rozsekám. Možná kdybych šel spodem, tak by tam bylo něco. Co to tady chodí? Já jsem si to ještě ani pořádně neprohlídl. Tohle je myš, to vidím. Ale tam to byly nějaký jakový vysoký nohy. Tady mě zabalej. Vybal se. Tak dobrý. Tady bude srdce. Jezdící. Ne, nebude. Tamhle dole chodí myš. Ale jo, je tady bezpečno. Tady chodí tenhle ten elf, to, že tady je, když jsem tady ještě nebyl a neosvobodil jsem ho. Tady jsou nějaký bonusy, to si asi chci vzít, jenže já tam nevyskočím. Jo, vyskočím. Životnost a bomba, kafe nechci. A tady je cihlotvor. Jau, já nemůžu nikam. Sakra, stala se zrada. Co teďka budu dělat? Cihlotvor mě nepustí. No, jak to, že neplive cihly? No, nemaká. Se každej fláka. To mám jít zpátky, jo? To snad ne. Co mě to taky nepustí? Tam dělám něco blbě. A už nikam nemůžu, sem nahoru nevyskočím. No tak tam se musí něco udělat. Tohle mě tady zabíjí. Tak tam nemůžu, takže jediný kam můžu je nahoru. Tak třeba ho mám rozmlátit tady, že si vemu kafe. Rozmlátit ho pytlem. Hele, já jsem ho trefil, nebo ne. On jako bliká. A každopádně už začal makat. Já jsem ho praštit dvakrát. Aha. A už je tady moje oblíbené srdce. Jak to vypadá pod ním? Smrtelně. Přímo na myš. Bohužel život, to už tady dlouho nebylo. Samá věď tady. Musel
provádět deratizaci tady hrozný továrny. Hned bych jim to tady zavřel, když tady mají myši. A jdou pak potom do toho balíku přibalejí myš. Co potom? Co to je za nohu? Jaká zmrzlá noha? Magický bubliny. Zase tahle grafika. Tam jsou asi tři grafiky dokola. Což je tahleta. Potom továrnická. A potom ta domácí dřevěná. Já jsem čekal, že tady bude život. Aspoň taková tajná chudba skoro. Ne, bomba už mě dlouho netrefila. A je. Tamhle nahoře jsou věci. Sakra, jsem je vůběl. To jsem asi neměl dělat úplně. Ale nevadí, pryč, utíkej, jaj. Já nemám rád tady ty spící šutry. A ježíš, noha. Jsem si nevšim. Toho vrtulníku jsem si všim, ale už pozdě, až když jsem vyskočil. Se ještě podívám tady takhle, jestli tady nebude něco zajímavého. Bomba. A jinak nic. Jo, tady zase mě odveze koberec. Koberec mě odveze k dalšímu. Ne, já jsem tam měl zůstat. Aha. A nebo se mu chytámhle doleva. A tam by bylo 10 životů. Asi se má mít. Tohle je noha, já ji vidím. Já jsem ji viděl, do prčic. Dobře, tak když jste mě odkopli, tak já si půjdu sem, je to jedno. Hele, život opravdu. To ještě někam vede. Checkpoint. A tamhle už je shooter, tam nejdu. Do prčic. Ježiš, já tam můžu jít ty pěšky. Možná teda. No, tak se tady blbnu. Něco se z toho vylíhlo a hned jsem to sejmul, ani to nebylo vidět. Dobře. Tak tady na to asi skočím. Mohl jsem jít sice dál, ale tam by byl shooter. A on tam je stejně. No jasně, ono mi to zmizí pod nohama. Nikdy nevěř koberci. A počkat, tady by měl být život. Přesně tak, takže mě to vůbec nevadí, jenom mě to trošku zdrželo. Tady půjdu pěšky, protože nikdy nevěř koberci. No prčic. Dobře, jak už jsem se mohl svíst. Ne, všechno špatně. Všechno. Ty parchante. Vrtulnický. Počkat, koberec. Tomu nechci věřit. A mu věřit nebudu. Tak. Tam je šutr. Teď mu musím věřit chvíli. Sakra. Já nevím, proč mě to tam jako odváží těma kobercema, když tam můžu dojít normálně pěšky. Tamhle je exit. Už můžu do exitu. Jsem čekal ještě nějaký překvapení tady, který mě to bude komplikovat. Tak to nebylo zrovna úplně tak těžký, když jsem teda umřel, ale pak jsem si vzal znova život, takže v pohodě. To vypadá jako nějaká brašna. To bude asi sud. Něco s nějakou myší. No jo, už je tady zarámovaná myš. Tamhle něco je. Zavřený krb? Nebo co? Má znamená. Jo takhle, oni mi to tam zavřeli, abych se tam tudy nedostal komínem. Oni nechtějí dárky. Mhm.
životnost, to jsem si tam možná mohl nechat. Duch. Myší duch. Který nejde zabít, že jo? Samozřejmě. Tady jezdí nějaký sud, který taky nejde zabít. Nebude to nějaký boss. Mně to tak připadá trošku, že to bude boss. Ale nevím, do čeho mám střílet, co mám zabíjet. Ale asi to nebude boss, protože půjdu sem nahoru a tam to nikam nevede. Sakra. A tady to taky nikam nevede. Tak já tam musím něco dělat. Když se podívám tady, tak tady taky nic není nikde. Co ale s tím? Do toho nejde střílet. Do sudu taky nejde. A tohle věšáku taky nic. No, tak co s tím? Hleda, že bych to podles. To jsem ještě neskoušel. Taková mezírka. Ne, to taky nejde. No, takže já nevím. Já jsem skončil. Co s tím? Tohle je blbost, tady střílet do ducha. To by bylo úplně jednoduchý. Podle mě mám střílet do toho sušáku, protože mě tady ohrožuje všechno. Nebo věšáku, ne sušáku. On se tady takhle připraví. No, co mi to je? No, tady všichni povraždějí a já jsem nic neudělal. Co s tím? Mě absolutně nic nenapadá teda. Bomba. Tady se nic dělat nedá, tady je prostě jenom zbytečná grafika. Tamhle je vidět, že se tam dá dát. Jít dál, že se tam mám dostat. Tam je nějaký kousek levelu. To je nějaký kaktus. Jezdí tam ten sud. Co sakra s tím? To si nevemu teď. Jsou bomby, že jo? No. Sem to taky nejde. Takže něco tady, ale co? Ale já můžu jezdit na sudu. A myslel, že mě ten sud jenom přejíždí, takže počkat. Tady můžu jezdit na sudu. Ale to mě taky napadlo. Jdi pryč, myši. Jo, mě nezabíjí vůbec, aha. Nemám to projít s tím sudem. K čemu tady je ten sud? Ale mě to ani neubírá, mě to jenom odhazuje. Mě tady zabíjí jenom ten duch. Bych to našteloval tak, aby on trefil ten sud, to je blbost. A k čemu by to hlavně bylo? No jasně, tady půl hodiny čekám a pak mě stejně trefí. A teď si asi půjdu vzít tu životnost, jestli tady zůstala. Tak já nevím, co tady. To teda netuším. Co sakra s tím? Já tady žádný jiný funkce nemám, ničeho. Pauza. Teď se nechám ještě zabít takhle blbě, dej to sem. Hele. Dobrý, já jsem to přejel na tom sudu.
No, tak. No, dobrý. Jsem to zkoušel už předtím, ale nějak mi to nešlo. Žiju. Ježiši, sem nejdu k tomu duchovi. Jdu pryč. Já tam budu muset sakra. Já myslel, že to vede ještě někam nahoru. Ale ne, ono to nikam nevede. Životnost, dobrý. Jo, teď jsem tady nad tím, jak jsem se tam snažil taky dostat. Ježiš, tady budou všude ty duchové. Kaktus. Zase tenhle ten boxer, který ho teda musím přeskočit. Páčka, už jsem ji zmáčknul. Či to zkusím ještě jednou. Jo. Jsem zmáčknul páčku, která tady visí ve vzduchu. To je sice hezký, ale k čemu? Tak to musím zpátky. No, to se mi teda nechce. Protože to se mi nezdá. Ještě checkpoint tady nahoře, proč bych se měl vracet, sakra? To je blbost. Jo, počkám, možná jsem otevřel ten krb. To je možný. No, tak stejně mě tam klepnul. Tak se podívám do krbu teda. To je moje jediná šance, co mě napadá. No jo, otevřel se. A to nebude ještě exit. Vylezu nahoru, na střechu, tam budu něco vymýšlet. No jo. A furt jsou tady ty duchové, ozubená cihla. Nezabitelný duchové, já mám teda plameny, někde jsem je sebral. Asi teď vlastně, to bylo to první, co tady leželo. A konec. Uf. Tak to mi zase dalo, co je? Má být konec. Jak to? Kdy tam byla hvězda? Životnost mám plno. Já chci jít doprava, tady jezdí sud. Aha, to nikam nevede, no dobře, tak jak chtěj, půjdu teda doleva. Nezabitelná myš. Ježíš, tenhle ten... On mě netrefil, to se teda divím. Joker. Tady jsem mohl propadnout a dokonce musím. Ne, to si prostřelím odsaď. Zase bomba, takže odjedu na sudu, to bude bezpečnější, bez námahy. Padni. Pavoučisko. Kam teď doleva nebo doprava? Tady je nějak moc místa. Když půjdu doprava, tak tam nic nebude, že jo? Vůbec nic, ale ani na sebrání. Jenom duch. No, když je tady duch, tak by tam něco mohlo být. No, třeba mě to zabilo. Život, dej mi život. Nic. Aha, tak tady ono to opravdu někam vede, sakra. No, zatím se mi to moc nevyplácí. To nebylo dobrý. To je asi správná cesta nakonec, že to tak dlouhý. Asi jo. Tak v tom případě jsem se chtěl podívat na tu druhou a pak teprve do té správný. Což už se nestane, protože je to hrozně daleko. Bych se mohl takhle podívat sem. Tohle asi už přeskočím. Tak teď trošku z toho začíná být bludiště. Už jsem minul aspoň dvě nebo tři cesty, kam jsem se chtěl podívat.
teď už vůbec nevím, kde jsem. Život, no, aspoň něco. Jsi hodnej. Tohle to si vezmu možná. Hele, teď jsem naproti tomu krbu. Divnýmu. Ta myš je hrozná, ona zabírá strašně moc místa. Já jdu radši tady do toho poklopu. Ježíš, ono to furt dál pokračuje, co to je za level? Je nějaký spojený s nějakou továrnou. 10tunový závaží tady je. Nějaký tlačítko. Aha, tím tlačítkem to závaží pustím dolů, ale proč? Že by tady někdo měl vjet. A já bych mu to měl házet na hlavu asi, jo. No. Já jsem to hodil na svoji hlavu, sakra. A ona už se nevrátí teďka. Já ji budu muset zase nalákat. Vlastně, že jo. Pojď sem, ty myši s baseballkou. Jdeš? Ježiši, nech mě bejt. Vedle. Dobrý no. Pojď zpátky, prosím tě. Ještě? Bohužel asi jo. Ty budu lisovat zase 10krát. Ne, nebudu. Rozlisoval jsem sám sebe. Tam musí dát takovouhle díru. Zbytečnou. A takže tady máme dalšího bose, to už je asi třetí. Jo, netrefil. A teď se mu to vymstilo. Aha, já ho musím takhle zmrzačit. A pak ho ještě musím trefit. A jen tam stůj. Tak. No, vždyckrát ho trefit nemůžu. No, že mě tady... On mě tady zabíjí. Dobře. Vypadá to jednoduše. No prčic. No, ale tenhle ten systém, že musím skočit k němu a pak ho tady ještě přes tu díru ho tady lákat, to je moc nejlepší. No, konečně, že je po něm. Rychle do exitu nějakýho. Uf. Kdyby tam nebyla ta díra, nemusel jsem... No, aspoň ta díra, kdyby tam nebyla. To bylo to nejhorší. Chobotnice. Aspoň to tak vypadá. Ne, to jsem nad Japonskem, aha. To vypadalo jako chobotnice, ale to byla hora. Tak, jdu házet něco. Zase tady do těch komínů. Jau, nějaký raketový pes tady blbne. Vůbec v tom Japonsku není vidět. Tak. No jo, opravdu raketový pes? Já jsem to minul. Jeden komín jsem minul, sakra. Ono to totiž ty dárky hází po každý jinak. Když jedu dopředu, tak je to hází dozadu. Když jedu dozadu, tak je to hází dopředu.
Takže se s tím někam trefit. To je teda oříšek. Ono, že by tohle nějak vypadalo japonsky. Tam ty pagody v jednom místě, to jo, ale tady to. Tady je další kód. Sněhová vločka, ale já se blížím ke konci, protože už tady jenom 2, 4, 5, 6 levelů jenom. Severní pol, tučňák. Už je tady zas. Všechno tady se smažím. Aha, bomba. Co je? Něco tam bylo, co mě zabilo, no, to protože běžím jak pako. Už tak bych počkal, až se to vylíhne. Bomba. Level complete. To byl zase ten jeden z těch mini levelů. A tady máme osla, neboli soba, nebo co to je. Hluboko dole. Se propadnu tučňáku. Já nechci jít doleva. Co když zrovna půjdu doprava? Sakra. Je to pejře. Pojď sem. Tučnisko. Je to pejr nejde, takže až se rozhodnu skočit, tak on vyleze. Prostě nevyleze. Teďka mám ale plamenomet. Ono to dál nevede, aha. Takže tohle byla jenom cesta k plamenometu. Takže jinak jsem měl jít opravdu sem. Je, ono to jede. Bonus, tady bude život. Ne, nebude, bude tady životnost, kterou nepotřebuju. Životnost, tak já si tady teda nechám, kdyby byla úplná nouze nějaká. Já tohle můžu rozstavit. Hele, sobí power. To nevím, jestli bylo nejlepší. Já se tady skrčím, aby mě mohl zabít. Když jsem skrčený, tak nemůžu střílet. Určitě, co se úplně nechce dolů. Já vím, že tam asi budu muset. No jo, budu. Počkat. Tohle někam jede. To jede někam do nějakého bonusu, do prčic. Chci tam do bonusu. Okamžitě mě tam zaves a dej mi život. Aha. Dobře. Takže zatím jsem se tady pozabíjel díky tomuhle. A teď, když tam konečně vylezu, tak tam bude co? Životnost, aspoň že tak. No, takže tady můžu dolů. Tady už dolů asi nemůžu. Ale tady je teda tohle. No, musím sem. Tady už je konečně pevná půda pod nohama. Tam nejdu, anebo jo. Ježiš, ty netopejeřisko jedno. Ozubená kostka, radši šla do zdi. A bomba, no, to je opravdu, to se mi vyplatilo se mít. To je exit. No tak to bylo vlastně jedno. Takže co teďka, pavouk? Budu ve sklepě. Tomuhle říkají sklep. Ježíš, doufám, že tady zase nebude voda. Když tady mají ty šnorchlový myši. Dobře. Pryč, potřebuji checkpointy tady.
Já mám málo životů, tady párkrát spadnu a je po mně. Ta myš má i potápěčský oblek, neoprén. Myš v neoprénu. Je tam něco? Je, podlaha, můžu tam. Hlavně mi sem nedávejte tu vodu. Nahoru ještě nechci. Checkpoint. No, předpokládám, že když půjdu sem, tak tady taky nic nebude. To je jenom plošina pro to, až když spadnu ze zhora. Ale někam to možná vede. Že by? Že bych na tu plošinu nemusel chodit. Asi jo. Pak dobrý. Už jsem se... A je další. Jsem se připravoval, že budu muset přeskakovat přes něco. Životnost. Teďka si tamhle, jo. Doprava. Tady nahoře. Je sice něco. Podivu hodnýho, já bych čekal třeba takovou bombu, že nemůžu nikam uhnout. Já se potřebuji ale podívat asi tady. Jo, ono to jde i dolů. No takže je to tady bezpečný. To si skočím sem. Tady máme checkpoint, takže můžu... Aha, tady je konec. Takže opravdu budu muset dolů, ale třeba touhle dňourou, jo. Můžu klidně tudy. Dokonce musím, tamhle to bylo slepý. A je, už je tady voda, ale ne. To mi nedělejte. A ještě, že je tady exit. Uf. Nemám rád stoupající vodu. Takže tohle vypadá jako svíčka. Poslední tři levely. Santův dům. Jsem doma. Jak to? Jak to, že žije? Dvě rány, jo, do auta. Podívám se, co mám tady nahoře. Něco jsem mu zabil, než se to vylíhlo. Co tady? Mám životnost, tu si tady teda nechám. Původně jsem nechtěl jít tudy, ale chtěl jsem jít normálně dolů. Ale když to někam vede, tak já tady budu pokračovat. No. Tak už mě přejeli, mohl bych si vzít tu životnost, co jsem si tam nechal, ale nechce se mi vracet. Až bude nouze, tak tam půjdu. Nebo nějaká jezdící bota. A ježíš, tohle to mám doma, jo. Střepy a nad tím houpací kyvadlo. Mně se to povedlo. Jako normální člověk plánuje, kde bude mít nějakou skříň, ale Santa plánuje, kde asi rozsypu ty střepy a pak tam natáhnu lano a budu se přesně houpat. Do prčic jsem se měl podívat. Hle. A to ovládám nahoru dolů. A to nikam nevede. Aha. Tak to mi chcete říct, že jsem tady šel touhle cestou úplně zbytečně a pak jsem přijel zase úplně na začátek. Tak si tady vám aspoň tu životnost. Když nedávám na žádnou stranu, tak on se takhle klouše dolů. To je dobrý, ale když lezu, tak lezu, že jo? Když lezu dolů. Takhle lezu nahoru a takhle jedu. Jo, jedu dolů. Aha. Tak já už tam nepolezu nikam, já půjdu normálně takhle dál. A ono to nikam nepovede, takže tam budu muset líst. Jasný. Chápu. Chytni se. Ježíš, on se tam neumí chytit, já musím opravdu tady nahoru a odtamtať se tam tak chytit. Ty mě tady nebudeš otravovat, ty letadlo. Tak co pak tady máme?
Ne, zase kývadlo, ale tentokrát. Já myslel, že to byla podlaha. Tentokrát ne nad střepama. Protože je to rovnou nad smrtí. Já ho zabiju. 159 dárků jsem pozbíral. A jak to, že je to nad smrtí? No tamhle je smrt, no. Tak si tady zabiju letadlo, na to ještě mám. No a pak se chytit nad propastí na kyvadlo, no. To je opravdu dobrý. Já jsem se tam chytil a šel jsem pryč do parčic, teď už se mi to nepovede. No dý to říkám. To snad není pravda. Nebude dvojmyš. Ocem, já vím, že seš tady, nemůžu běžet, musím tě zabít takhle. No teda dvojauto, nebo co to je? No to všechno vypadá jako myš. Tebe nechám žít. Tebe ne. A teď páchám sebevraždu jako vždy. Zázrak, já žiju. Sjedu dolů. Tak. Hurá. Mám zase, hele, exit. Jenže mám jezdící košík. To je vejška. Kafe nechci. Checkpoint, dobrý. Akorát, že mám už jenom dva životy, takže nerad bych umíral teda úplně. Co pak tam máme? No, nepřítelé. Jedící bota. Další bota. Takže, ale blížím se k tomu exitu. On střílí strašně pomalu, teď tady všechno na mě vlítlo ze všech stran. Doufám, že tady nezhebnu na životnost. Hezky, jsem to dal úplně s přehledem. Se střepy z nějakých rozbitých pivních lahví. Letadlo splašený. Se tady radši chytím, protože, no jo, jasně, pod tím jsou zase střepy, jsou všude rozmlácený piva. Tak, no já už bych chtěl ten exit, já už mám poslední čepici. Dejte mi aspoň jednu, nedaj. Sice nedaj, ale tady už ten exit někde musí být. Ale daj. Jedna čepice, dobrý. A teď doleva a je exit, tady už to dolů nikam nevede. Ježiši, zase ty piva. Ten toho musel vychlastat, ten Santa. Tak. To byl jeden z těch těžších levelů. Hlavně kvůli tomu kyvadlu. Medvídek! Ještě medvěda a pak poslední. Nad USA budu házet dárky do komínů. A co to je medvěd? Medvěd s vrtulí. No, už jsem to minul. Tak zase nebudou mít všichni dárky. To je asi jenom... Jsou asi jenom body, no. Co je tohle? Rugbyový míče. No a já mám jako socha svobody, dobrý. Ale já vyhazuju ty svoje dárky, které jsem pozbíral. Tak mi to došlo teprv. Takže já je celou hru sbírám, abych je tady házel do komínu a měl za to potom body. Aha. Už jsme měli sochu svobody, teď máme tenhle ten most. Jsem se měl hodit
No dobrý, trefil jsem to tam. Ještě něco by tady mohlo být, nějaký monument. Třeba dvojčata. Ne. To bych chtěl moc. Takže heslo. A poslední hvězda. Tady bude nějaký ďábelský boss. Ježišmarja, fakt, že jo. Pan počasí. Takže já můžu. Můžu jenom jezdit nahoru, dolů a střílet. Jo, já ho můžu. Čekat. No tak já nevím, co mám dělat. Hele, já jsem ho trefil. Já mám nějak jako vychytat to místo mezi těma mrakama, aby tam prolítla. Nebo co? Protože ona to prolítne i těma mrakama. Ne, já mu mám odrazit ten blesk do ksichtu. Jeho vlastní. Ukaž, hoď po mně něco. No, teď to hodilo do ksichtu i mě. No takhle. Ono se to rozdvojí, ono to furt letí po mně, ale letí to i po něm. To už je po něm, jo. No jaký jednoduchý. Tak Vánoce byly zachráněny a všichni děti kolem celého světa dostali svoje dárky. Takže Santa, jeho oslové, nebo co to má, a elfové můžou odpočívat, dokud do dalšího roku. A do dalších Vánoc. Veselý Vánoce všem. Jsem to dohrál. Dobrý, jo. Tak to jsem nečekal. Čekal jsem teda, že to bude nějaká jako jednodušší hra. Ale myslel jsem spíš jednodušší tím tou náplní, ne tou obtížností. No, ale celkem to bylo dobrý, bych řekl. Protože grafika pěkná, sice se často opakovala. Třeba ji jenom přebarvili na trošku jiný odstíny a hned z toho bylo něco jiného, ale vlastně to samý. Ale jinak celkově docela hratelný, neměl jsem problém s ovládáním, jako často u těch her bývá. A kromě toho, že tam někde jsou ty těžké pasáže nad nějakou propastí, kde se mám chytit na nějaký lano nebo kývadlo, co se tam kejve sem tam. Tak to je těžký, ale jenom v tom, že tam je problém, že člověk, když si to nikde jinde nevyzkouší, tak neví, jestli stačí jenom skočit a on se chytí sám, jako na normální rovnej provaz. A nebo jestli musím třeba zmáčknout nebo dát nahoru nebo něco. A v tom je to těžký. Kdybych přesně věděl, co tam mám udělat, kdyby to třeba bylo 10x předtím použitý někde bezpečně, kde když se nechytím, tak spadnu dolů a nezabiju se, tak by to mohlo být v pohodě. Nebo kdyby se to chytalo samo. Ale tady to bylo udělané, myslím, že tak, že já se musím, protože na konci toho provazu je koule. A já se musím dotknout té koule. Takže když to třeba skočím vejš, tak už se tam nechytím. Ale pak se tam chytí zase sám a je to celkem v pohodě, takže i tak to šlo. Takže na první pokus jsem to dohrál. Ty nepřátelé tam jsou taky dobrý. Nic mi na tom jako nevadilo, akorát, že zase, když já běhám docela rychle, ale když se někdo objeví přede mnou, tak já nestihnu ani zareagovat a on mě trefí. A nebo spadnu do nějaký díry, protože to je zase takový celý velký všechno. Takže občas jsem musel chodit po malých kručcích. No, ale jinak zajímavá hra. Trošku mě tam na začátku mátlo to, že tam jsou na sbírání balíčky, no, mé dárky, který nejdou sebrat. Já je musím rozstřelit a ono se z nich něco vyklube teprv. A může se z nich vyklubat i normální balík. A ten už potom sebrat jde. A oni jsou dost podobní. Tak to mě jako mátlo, že co se dá sebrat a co se musí nejdřív rozstřelit. Ale potom to bylo už celkem pochopitelné. No, mohlo to mít trošku jinou grafiku, aby bylo jasný, že něco je k sebrání, něco k rozstřelení. A má to tu vlastnost, že když já tam někde seberu život, potom umřu, a důvod checkpointu před tím životem, tak si ho můžu sebrat znova. A takhle vlastně pořád můžu opakovat ten samý úsek a nestrácet životy furt dál, takže jsem vlastně nesmrtelný. To občas nějaký hry mají, ale myslím si, že je to spíš chyba, než aby to tam dělali úmyslně.
a nebo to nikdo prostě neřeší. No. A je to spíš takový lepší, jako než abych tam zbytečně ztratil několik životů, skončil a musel hrát znova, tak prostě si tam ten život beru pořád dokola, pokud je to zrovna to místo, no, taky můžu umřít někde jinde, kde žádný život není a vůbec k ničemu mi to není. Takže za mě fajn hra. Komu se líbí Santa? Mně teda ne. Ale přesto to budu hodnotit jako nadprůměrnou hru, protože to bylo v pohodě. Dobře se to hrálo. Ty levely nebyly dlouhý. Až na ten jeden, který se vlastně spojoval nějaký tři levely dohromady, tak ten byl úplně hrozně dlouhý. Ale zase na druhou stranu tam byly i hrozně krátký levely, kde jsem šel jenom kousek pár obrazovek, pak jsem spadl dolů a to byl konec levelu. Takže super. A úplně nejlepší, nejvíc, co se mi tam líbilo na té grafice, byly ty animované posunovací pásy, které nejenom, že jezdili rovně jako všude, ale ještě občas takhle z kopce. A jak to bylo pěkně animovaný, že se ten pás takhle kroutil dolů a zase se narovnával. To bylo parádně zpracovaný. A plynule to bylo udělaný. Že to nebyla žádná cukatura, ale krásně plynule se to animovalo. A potom na pozadí ty vozubený kola, ty byly taky super. A teda titulku tam mají hromadu. Potom ty mezihry, co tam lítám nad těma městama a házím vlastně ty balíky nebo ty dárky, co jsem našel do těch komínů, který kouřejí jenom kvůli bodům. Dobrý nápad, ale zábavný to moc nebylo. No. A štěstí to nebylo moc dlouhý, takže to moc jako neotravuje a je to spíš takový zpestření, že je to chvíli něco jiného, no, ale že by to bylo nějak extra zábavný, to ne. No a hrál jsem to teda na prostřední obtížnost, kdybych to hrál na těžší, možná by to bylo, ještě bych to mohl zkusit pro dva, jak to vypadá. Možná by ty, buď by tam bylo těch nepřátel víc, nebo by víc vydrželi, nebo by třeba chodili rychlejš, což by bylo otravnější akorát. A co mě tam teda nebavilo, tak to byly ty plošinky, které zajížděly a vyjížděly. Protože oni byli třech druhů. Jedny zajížděli, vyjížděli, druhý byli normální, prostě tam byli a nic nedělali. A třetí, jakmile jsem se přiblížil, tak začali jezdit. Ale všechny tři vypadaly úplně stejně, takže já, když jsem tam přišel, tak jsem na první pohled neviděl, která z nich to je. A to by mělo být nějak odlišený. Kor, když tam ještě stoupá voda a já musím rychle běžet, tak potom si to musí člověk jenom zapamatovat. A nebo na to skočit a doufat. Protože oni mají docela velký, ty zajížděcí, docela velký interval, než vyjedou a než zajedou. Takže ona je vyjetá a vypadá, že je to teda ta statická, která nic nedělá, ale pak teprve zajede najednou. Což je na jednu stranu dobrý, jo, že na ní můžu chvíli stát, ale když potřebuji k ní přijít a zjistit, jestli je zajížděcí nebo jaká, tak tam musím půl hodiny čekat, jestli opravdu zajede nebo ne. Takže to by mělo být nějak rozlišení. Stejně tak ta, co jezdí do stran, tak já k ní, když si myslím, že stojí a nikam nepojede, tak normálně na ní namířím a dopadnu na ní. Ale když vím, že je to ta jezdící, tak už mířím trošku dopředu, protože já jak začnu k ní dopadávat, tak ona už se rozjede, takže já vlastně chci skočit kousek dál. A kdybych mířil normálně, jako mířím na tu stojací, tak bych mohl spadnout a propadnout, protože ona ujede pryč, což se mi taky několikrát stalo. Takže jenom tohle to bych chtěl rozlišit. No a já ještě zkusím to dát teda pro dva, jestli to jde pro dva najednou. Si můžu podepsat. Jak se tady budu podepisovat? Aha, tlačítkem měním znaky. Druhým tlačítkem měním zpátky. A dalším tlačítkem, ne, a doleva doprava prostě posouvám kurzor a startem to podepíšu. Ale mám dojem, že tato firma s tím dráčkem v logu vyrobila i tu šíleně těžkou hru, kterou jsem hrál nedávno. A myslím, že taky na Mega Driveu. S tím ďáblíkem. To byla krásná hra. Krásně zpracovaná, ale hrozně těžká. No. Tam prodat. To bude určitě na střídačku, to nebudou oba najednou, že ne. No, to je škoda. Takže až když já tady umřu, tak bude hrát druhý, no to je o ničem. To je úplně jak kdyby to bylo pro jednoho.
Je to nějaký nepřítel, zapte mě. Tady nikdo není na schvál. Bomba. Checkpoint, no konečně myš. Nakopni mě ještě třikrát. Tady je něco zničujícího, bomba. Dobrý, ještě myš. Ty bossové jsou taky dobře udělaný, že jsou docela jednoduchý. Takže na nich nestratím veškerý postup s hrou a nemusím to dělat znova. A jsou aspoň zajímavý. No, no takže hraje hráč 2. To samé. Takže za mě dobrá hra. Já to teda vypnu a vylosuju nějakou další na příště. To si tady přepnu. Tady si dám... Nejdřív vymažu tuhle, to by byl... Daze. B, C, D. Daze. Odstranit, tak. Odečtu posílení platform. Cože? Minus jedna. Aha, bufky nás opouští, posílení platformy PSX už ztrácí. Jo, a PlayStation už tady nebude posílený vůbec. Aha, takže odstranit úplně. Počkat, to asi nechci, to by se mi tady potom rozbilo, to musím předělat takhle. Tohle to vemu a vložím to sem takhle. Nebo by se to nerozbilo? Moment, to je 13. řádek, když ho odstraním. No, ono by se mi to asi nerozbilo, ale já to stejně posunu, protože tohle to se mi posouvá potom nahoru a to nechci. Takže bufky. Tak. Takže máme jenom tyhle posílený. A z nich vylosuju. Nějakou, ze který budu hrát příště něco. A to je zrovna PlayStation. No, na truc, že není posílený, tak se vylosoval. No, což bude problém. Musím používat jiný losovadlo. Tohle, aby to zvládlo. Takže editace. Vložit. Takhle všechno přidám. Co je tohleto? On to taky nezvládne. Ježíš, já to nevylosuju. Proč je tady 1216 z tolika? Kolik jich je celkem? Co to má být? On se to tam asi přidal. 1150 jich má být. Vymažte to všechno. Vymazat. Update. To. Teď to tam dám. Vymažu, dám, přidat. 1212, tak já nevím, co to tady je. Jak to je tady? PlayStation, kde je? 1150. Je jich 1150. Stejně bych přijde nějak málo. No, a když si to dám tady, tak proč tady jich je úplně jinak? Update. Oni se tam asi nějaký vložej víckrát, protože jak jsem minule to losoval, tak mi to vylosovalo jenom tehe. A tam to bylo asi už na dalším řádku, takže to je navíc. Nějaký název se rozdělí navíc. Nevím proč teda. No tak to nevadí, no. Tak když se vylosuje zase nějaký částečný název, tak budu losovat znova. Takže můžu točit. Co to bude z PlayStation? Sakra, to bylo rychlý, jsem se ani nestihl rozkoukat. Batman a Robin. Aha. No tak už jsem hrál podobnou hru na
Mega Driveu, myslím. Nebo na SNESu, na jednom z toho. Tak teďka to si to zkusíme na PlayStation. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady nějakou schopnost s odznakem a vaší přezdívkou pod kameru. Můžete si zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude PlayStation a Batman a Robin. Předpokládám, že to bude něco jako Spider-Man, jak jsem hrál. Z třetího pohledu 3D normálně hra. Budu tam skákat po barácích. Určitě to nebude 2D plošinovka, protože na PlayStationu to je skoro zakázané. Tak uvidíme.